Bejval jsem hodnej, malej, chytrej, taky krásnej kluk. Na dívčí prdelky a dělal jenom kuky kuk. Mozek se stěhuje tam, kde by asi neměl bejt. Kapesník v kalhotách už neuměl ho ani skrejt. Dolů můj zrak sjíždí, nohy se rozjíždí. Těžká je robota, má, nikomu nedlužím. Svý údy napružím, vytěžím z tebe, co se dá. Jsem horník, jsem horník. Jsem horník.